Jo. Neháká to, to se rozumí vidět. To byla navigovat, no? Jo, dám. Navigujeme. Jako první pojedeme dolů k Černohorská. Jo, takže to vypadá, že jsme se měli stát čekat kolenovky. Jo, na ty kůže to tady bude. Jo, a to bude nějaká jedna přede dolova. Já nevím, kde to je. Já nevím, kde to je. Já nevím, kde to je. Baráku a tam vyběhneme, jo. Tady tady do toho hotelu to nechám, jo. Dobře, jo, jo, jo. Teď tam na místě. Na místě. Nějaká 100, 70, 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